Jediný, co vám říkám, tohle je možná jedna z mojich posledních tiskovek, protože já se nechám urážet, abych tady mluvil do zdi. To se na mě nezlobte, to ať si na LFU sednou a trošku to promyslej. Nevidím důvod sem, když přijdou novináři, jsou testovaní jako jsme my a já tady nebudu, to je pod mojí úroveň, abych tady mluvil do skříní. Nezlobte se na mě, mě je 63 let, nebo bude mi 63 let a já nebudu mluvit tady do vzduchu nebo do kamery. Na to jsem nevyrost a nenarodil jsem se proto, abych tady mluvil do zdi. Ať to někdo zařídí, nebo nebudu, přijdu na tiskovku, přijdu, abych nedostal pokutu, ale budu strohej, dobrý, špatný, nic víc, protože tohle to je diskriminace, to mi připadá, novináři tady sedějí a nemůžou jít. Víte, co já udělám jednou, že půjdu ven, svolám novináře a sednu si na zeď a budu s nima dělat tiskovku tam a nikdo mi nemůže nic říct. Vždyť my jsme jak cvičený v opice v zoologické zahradě, i na ty opice se můžou lidi jít podívat. Ať se na mě nikdo nezlobí. A novináři k fotbalu patřej. A jestli jsou testovaný, tak tady můžou být. Protože už mě to uráží. Jestli to nikoho jiného neuráží, jak mě to uráží. Ať se na mě někdo zlobí nebo ne. A může to být novinář z Baníku, může to být novinář z Mladý Boleslavy, je mi to jedno. A můžou do mě šít? Můžou. Ale ať tady jsou. Kruci, už zas doma dostanu vynadáno, že jsem se rozčílil. Už mě to opravdu štve. Někdo se nad tím má zamyslet. Jsem jeden novinář z Ostravy a bude sedět za zdí a bude mě vyspovídávat, kde to jsme. Nezlobte se na mě, vytočilo mě to tohleto. Tak ještě nějaký dotaz na trenéra? Už asi žádný. Ještě bych měl, ale... Ale vy, mluvte. Je to poslední. Ne, já vám rozumím, už byste se taky rádi viděli. A ne, no tak teď to k tomu patří. To jako tady těch 3000 lidí, tak by se měli sedět vedle sebe? Nebo já nevím, nebere mi to hlava. Očkování, jsme očkovaní. Chceme se očkovat, aby jsme byli připravení na to. Ale pak se obočkuju, mám dvě dávky a nemůžu s nikým komunikovat. Tak si mám dát třetí, čtvrtou. Co chcete, obočkovat mě a... Ne, je to špatně, ať se na mě někdo zlobí nebo ne. A to není, že bychom porušovali nějaký pravidla, že by to mohlo jít číselně nahoru. To není. Vůbec, to není o tom, není. Já se k vám připojuji. Jo, děkuju. Ať se připojí jiný kluby, všichni. Všichni dělají, že jsou skovaní v ústraní.